hajzlu, Parker. Nedělej mi tam erotiku, nebo si tě podáme. Víš, co mi může, že jo? Nic ve zlým, šéfe. Člověk si nesmí nechat od každýho nasrat na hlavu. Takhle redko, kdyby bylo, šéfíku. A kus labance, kámoši venku by se blejskli. Nevěděl, kde je. Dalo se předpokládat, že v budově ministerstva lásky. Nejdřív ho strčili do nějaké díry, kterou používali patroly. Odporně špinavé, kam neustále přicházeli vězni všeho druhu. Pašeráci, drog, šmelináři, zloději, prostitutky. V koutě sedělo několik lidí ve stranických uniformách. Cítil krutý hlad a v břiše tupou bolest. Budou mě být. Obušky pěstmi. Nestačím se kryt. Vyrazí mi zuby. S kopou okovanými botami do břicha, do holení. Ježíši Krist. Polezu po zemi a budu řvát o slitování. Při stálém pohybu vězňů se dostal na chvilku k politickým. Hlavně udělej všechno, aby tě nevzali na 101, soudruhu. Jenom ne na 101. Co je to 101? Ty jsi neslyšel o 101, soudruhu. Nevěděl, jestli je ráno nebo večer. Bez hodin a denního světla bylo nemožné odhadnout čas. Jak to, že nesedíš mezi svýma, kámo? Je mi mizerně, nechte mne být, prosím vás. Držej se v houfu a tváří se jak vyvoraný myši. Jseš tu prvně, co? Ano. Za co? Za co? Tak to máš blbý. Ale neboj, když budeš mít kliku, dostaneš se do lágru a tam se to dá vydržet, když tomu můžeš chodit. Za škváru tam seženeš všechno, žrádlo, hlas, děvku. Tak už se někam uvelep, ty stará rajdo. Mluvíš s dámou, šmejde. Pardon, já jen hodím šavli. Pak to bude dobrý. Jestli mě ohodíš, tak se těš. No, a už je to dobrý. Můžu si přisednout, fešáku? Jsem se s tím svým zadkem nenabresuješ, krucina. Sedla bych si tady tomu stranickému fešákovi na kolínka. Ale bude jistější, když to uděláme obráceně. Je, ty seš chroust, drahouši. Jak se jmenuješ? Smys. To je sranda. Já jsem taky Smysová. Mohla bych být tvoje máma. Kriste pane, co kdyby to byla pravda? 20 let v lágru může udělat i z člověka, jako byla moje matka. Víš, na co si hlavně musíš dát bacha, kámo? Aby tě neposlali na 101. Co je to 101? No přesně nevím, tam neposílej na šince, ale lidi jako seš ty, to je prý to děsný. Pak ho převedli do jiné cely, podobné, ale čistší. Okolo stěny se táhla lavice. Na každé stěně jedna obrazovka. Skryté lampy zaplavovaly celu studeným, nikdy nezhasínajícím světlem. Potkáme se tam, kde není tma. Místo bez temnoty je ministerstvo lásky. Proto O'Brien tak samozřejmě pochopil mou narážku. Winston Smith, nevrtět sebou a nedělat ksichty. Promiňte. O'Brien přece musí vědět, že mě zatkli. Bratrstvo se nikdy nesnaží zachránit své členy. Ale je tu přece žiletka, poslali by žiletku. Kriste pane, bolest. Smrt. Není přirozenější existovat od chvíle ke chvíli a přijímat každých dalších 10 minut života, i když na konci čeká mučení. V kapse kombinézy bych měl mít kurku chleba. 60-79, Winston Smith, ruce na kolena. Zatím ho dáme sem. Za chvíli si pro tebe přijdeme. Tak padej, Lemoune. Dobrý den. Ampleford. Nepoznal mě, nebo to jen předstírá? Ampleforde. Ach, Smith, ty jsi tu taky. Za co? Teď víš. Existuje jediný prohřešek. Ty, že ses ho dopustil? Zřejmě ano. Tyhle věci se stávají. Podařilo se mi vzpomenout si na jeden případ. Možný případ. Připravovali jsme konečné vydání Kiplingových básní. Na konci jednoho verše jsem ponechal slovo Bůh. Nemohl jsem si pomoci, ten řádek se nedal změnit.
Rýmovalo se to s kruh. Víš, že v celé slovní zásobě existuje jen asi 12 rýmů na kruh? Lámal jsem si s tím hlavu celé dny. A já jsem přece básník. Já ti rozumím. Napadlo tě někdy, že celé dějiny anglické poezie jsou určeny faktem, že anglický jazyk postrádá rýmy? Je mi to trochu vzdálené. Nevíš, prosím tě, jestli je den nebo noc? Zatkli mě asi před 2 dny. Možná před 3. Smith, Ampleforth, sedět, ruce na kolenou a držet hubu. Tak jdeme, Ampleforth. Místnost 101. A co je místnost 101? Zase místnost 101. Co je v místnosti 101? Nějaká další bolest. Tady počkáš, dokud si pro tebe nepřijdeme. Ovšem, rád. Jak si přejete? Soudruhu. Parsons. Co ty tady děláš? A kde jinde bych měl být? Za co jsi tu? Jde o zločin. Víš, že mě nezastřelí, kamarád. Vždyť já jsem nic neudělal. A jen za myšlenky, těm se přece člověk nemůže ubránit. Jaké ty jsi mohl mít myšlenky? Ty přece víš, že jsem nebyl špatný chlap. Ne moc chytrý, ale snažil jsem se pro stranu vždycky všechno. Že dostanu tak 5 a nejvíš 10 let, co říkáš. Chlápek jako já přece může být i v pracovním táboře užitečný. Přece by mě nezastřelili jen za to, že jsem jednou vyjel z kolejí. Ty se cítíš vinen? To se ví. Strana by nezavřela nevinného člověka. Jde o zločin, to je strašná věc, kamaráde. Zákeřná. Zmocní se tě, ani nevíš jak. Ale jak se zmocnil tebe? Ve spánku. Představ si, já jsem pracoval úplně normálně a neměl jsem ani tušení, jakou zrůdnost nosím v hlavě. Až jsem začal mluvit ze spaní, víš, co mě slyšeli říkat? Ne, to bych určitě neuhodl. Pryč s velkým bratrem. Ano, to jsem řekl. A zřejmě ne jednou. Kamaráde, já jsem tak rád, že mě dostali dřív, než jsem zapředl ještě hlouběji. Kdo tě udal? Naše malá poslouchala klíčovou dírku. A hned druhý den to zasignalizovala. Takovýho prcka je to výkon, co? To tedy je. Ale já se na něj vůbec nezlobím. Naopak, jsem na ní pyšný. Každopádně to dokazuje, že jsem jí vychoval ve správném duchu. Ježíši Kriste. 6079, Winston Smith. Odkryjte si tvář. Na celák si nikdo nebude zakrývat tvář. A já si ještě nedávno myslel, že Parsons je jediný, kdo nebude nikdy zatčen a vaporizován. Jakou šanci mám já, když už i Parsons? Přicházeli další vězni a zase záhadně mizeli. Byl v celé sám bez pojmu o čase. Hlad ustoupil žízni, bolest ve všech kloubech odstrnulého sezení byla nesnesitelná. Žiletka by mohla být ukrytá v jídle. A co, když mi nic nedají? Aspoň vědět, co je s Julií. Možná už křičí bolesti. Kdybych mohl zachránit Julii tím, že se mé utrpení zdvojnásobí, udělal bych to. Udělal, určitě udělal. Co když jsou to jen prázdná slova, protože nevím, jaká bolest mne čeká. Je možné, aby si člověk, který trpí bolestí, přál, aby se ještě zvětšila. Winston Smithi. O'Briene, tebe taky dostali. Mě dostali už dávno. Ty tu nejsi jako... Winston, ty jsi věděl, že jednou skončíš tady. Od začátku si to věděl, nemám pravdu. Od začátku jsem to věděl.
Začneme, soudruhu. Konečně je to tady. Bolest. Můžeš. Obvyklá předehra. Tak jo. Všechno vzplálo žlutým světlem. Bylo nepředstavitelné, že jediný úder dlouhým obuškem do lokte může způsobit takovou bolest. Odpověď na moji otázku. Za nic na světě si člověk nemůže přát znásobení takové bolesti. Může si přát jen, aby přestal. Nedokázal si vzpomenout, kolikrát ho zbyli a jak dlouho bití trvalo. Pokaždé se jim zabývalo 5 nebo 6 mužů v černých uniformách. Někdy ho byli pěstmi, jindy obušky nebo ocelovými pruty, občas do něj kopali holínkami. Dál. Ano, tak. Pokračujte. Svíjel se po zemi jako zvíře a v neustálém, beznadějném úsilí vyhnout se ranám bezděčně provokoval další a další kopance do žeber, do břicha, do loktu. Ne tak silně musí vydržet. On sebou moc hází. Člověk to neodhadne. Do holení, do kostrče, do rozkroku, do varlat. Povídám ne do hlavy. Nechci, abyste ho zabili, Břidilové. Byly chvíle, kdy se mu zdálo hanebné, kruté, neodpustitelné, ne to, že ho bijí, ale to, že se nemůže přinutit, aby ztratil vědomí. Polejte ho vodou. Máme přestat? Ne, pokračujte. Byly chvíle, kdy začal prosit o milost dřív, než ho začali bít. Přiznávám se ke všemu, co chcete. Slyšíte? To je nám úplně fuk. Myslíš, že ti nějaký přiznání pomůže? Já to ti serem. Tady seš proto, abys dostal nakládačku. O'Briene, prosím tě. Pokračujte. Byly chvíle, kdy z něj každé slovo museli vynutit mezi záchvaty bolesti. Dost, přestaňte. Mohl bych tě nechat utlouct, ale z jistého důvodu mi na tobě záleží. Děkuju, O'Briene. Osobně proti tobě nic nemám, ale své zločiny si musíš odpíkat. Doktore? Zatím v pořádku, žádná zlomenina. Ale je dost křehký, nevím. To není vaše starost. Postarejte se, aby se vyspal. Pak budete najíst a nechte ho oholit a ostříhat. Děkuju, O'Briene. Děkuju. Pak už bití nebylo tak časté, ale stalo se hrůzou, kterou bylo možno kdykoliv znovu vyvolat. Vyšetřovatelé už nebyli surovci v černých uniformách, ale straničtí intelektuálové, obtloustlí chlápkové, kteří na něm pracovali na směny, 10-12 hodin v jednom kuse. Dbali na to, aby neustále trpěl, i když ne těmi strašnými bolestmi z brutálního bití. Přiznej se. K čemu? Řekněte mi k čemu. Ke všem svým zločinům. Ke všem svým ideozločinům. Přiznej se. Řeknu, co budete chtít, jenom stlumte to světlo. Oslepíte mě. Pochop, že to nejde, dokud se ke všemu nepřiznáš. Ještě ti přidám. Slepý ideozločinec bude menší škodná. Kde a jak často si předával špionážní informace o ministerstvu pravdy eastasijským agentům? Žádné špionážní informace jsem nikomu nepředával. Včera ses k tomu přiznal. Nevěděl jsem, co mluvím. Nenecháte mě vyspat, 2 dny jsem nejedl. Tady není hotel ani výkrmna do prdele. Když si vzpomeneš, budeš stát na jedný noze. O'Briene, ty přece víš, jak to je. Pokračujte. East Asie byla celou tu dobu naším spojencem. Spojenci se nedávají špionážní informace. East Asie byla odjakživa naším nepřítelem. A nepříteli se špionážní informace dávají, nebo ne? Takže se přiznáváš. Dokud si nevzpomeneš, budeš stát na jedný haxně. Přiznávám, že jsem dával informace agentům East Asie. Kde a jak často? Jednou za 2 měsíce. V hospodě v Prolecké čtvrti. Svinská lež!
Včera si přiznal, že to bylo jednou za měsíc ve starý zvonici na venkově. Chtěl bych se vymočit. Už to nemůžu vydržet. Pusť to do kalhot, stejně už smrdíš jako hajzl. Já už nic nevím. Víš co, kolego, předáme ho dozorcům. Mě už nebaví se s ním takhle srát. No tak, kolego, mírni se. Soudruh Smith je přece pořád náš člověk. Pochop mistře, kolega je netrpělivý, ale ty nám také naší práci neusnadňuješ. Což pro tebe jako pro člena strany. Nic neznamenají svaté pojmy jako Anxoc a Velký bratr. Což v sobě nemáš dost uvědomění a lásky ke straně, abys odčinil zlo, které si napáchal. Chceš nás donutit, abychom tě znovu předali do rukou těch surovců. Špionážní informace. Jsem agentům East Asie předával jednou za měsíc v hospodě v Prolécké čtvrti. Tak vidíš, kolego, že to jde po dobrém. Podepiš. A ne, aby tě napadlo někdy tvrdit něco jiného. Přiznáváš, že jsi rozšiřoval podvratné letáky a pamflety? Přiznávám. Podepiš. Přiznáváš, že jsi organizoval sabotáže? Přiznávám. Podepiš. Přiznáváš, že jsi věřící a obdivovatel kapitalismu? Přiznávám. Podepiš. Přiznáváš, že jsi sexuální zvrhlík? Přiznávám. Podepiš. A teď si znovu promluvíme o tvé činnosti v Goldsteinově podvratné organizaci a o tvém osobním spojení s Goldsteinem. Dost pro dnešek, končíme. Dejte mu najíst. Doktore, injekci, ať se vyspí. Děkuju, O'Brienne. Děkuju. Asi mě pokládáš za svého nepřítele. Protože jsem to já, kdo nařídil, abys trpěl. Že si to myslíš, Winstone? Strašně mě mučíš, O'Brienne. Ale také nedopustíš, aby mě zabili. Trýzníš mě i chráníš. Necháš mě spát, když umírám únavou a bolestí. Jsi mučitel i přítel, O'Brienne. Neboj se, Winstone, já tě chráním. 7 let jsem sledoval, jak se řítíš do skázy. Teď jsem se rozhodl zachránit tě a učinit dokonalým. Hejda brouží nad bojišti, od svých hrobů jí zdáli temně. Nesedne balba na návisti, až vypadne rozkymácí se země. La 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 la. Ležel skoro natažený na zádech, tělo připoutáno ve všech důležitých bodech. Dokonce i hlavu měl čímsi sevřenou. O'Brienne se na něho díval vážně, skoro smutně. Ruku měl na jakési páce vedle číselníku s číslicemi po obvodě. Winstone, teď si pohovoříme my dva. Budu ti klást otázky. Když budeš lhát, vytáčet se nebo předstírat hloupost, způsobím ti bolest. Nepatrným pohybem této páky. Rozumíš? Ano. Dokud to nezažiješ, neuvěříš. Upozorním tě předem. I budeš mít pocit, že jsi smrtelně zraňován. Skroutí ti to celé tělo a pomalu bude rvát klouby od sebe. Posadne tě strach, že se ti zlomí páteř a v duchu uvidíš, jak se ti rvou obratle, jak z nich kape míšní mok. O'Brienne. Přestávaj. Bylo to tak? Uvolni se. To bylo pouhých 40 a číselník má 100 stupňů. Ptej se. Dávám si s tebou práci, protože mě zajímáš. Jsi totiž pomatený. Máš narušenou paměť.
Nejsi schopen zapamatovat si skutečné události a přesvědčuješ sám sebe, že si pamatuješ jiné, které se nikdy nestaly. Naštěstí se to dá léčit, i když ty sám se léčit nechtěl. Řekni mi, s kterou velmocí je Oceánie v této chvíli ve válce. Když mě zatkli, byla ve válce s East Asií. Oceánie byla odjakživa ve válce s East Asií, ne? Pravdu, Winstone, co ty sám si pamatuješ? Týden předtím, než mě zatkli, jsme byli ve válce s Eurázií 4 roky. To stačí. Před několika lety si trpěl jinou vážnou halucinací. Věřil si, že 3 někdejší funkcionáři strany, kteří byli popraveni za velezradu a sabotáž, byli nevinní. Věřil si, že jsi měl v rukou důkaz, jednu fotografii. Byla to tahle fotografie? Ona existuje. Neexistuje. Nikdy neexistovala. Existovala. Existuje v paměti. Já si to pamatuju a ty také. Nepamatuju. Doublesync. Doublesync. Existuje stranická poučka, která hovoří o ovládání minulosti. Kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. Co myslíš? Kde existuje minulost, pokud vůbec existuje? V záznamech, v mysli, v lidské paměti. Velmi dobře. A protože my, strana, ovládáme všechny záznamy a ovládáme také veškerou paměť, znamená to, že ovládáme minulost, ne? Jak můžete lidem zabránit, aby si pamatovali věci? Třeba podvědomně. Jak můžete ovládat paměť? Mou jste neovládli. Naopak. Ty jsi neovládl. A to tě přivedlo až sem. Nebyl jsi dost pokorný, ukázněný. Dal si přednost tomu být šílený. Být jako menšina. Jedině ukázněná mysl chápe realitu, Winstone. Co znamená ukázněná mysl? Schopnost pochopit, že skutečnost existuje jen v lidském vědomí a nikde jinde. Ale nikoli v individuálním vědomí, které se může mýlit. Ve vědomí strany, které je kolektivní a nesmrtelné. Cokoliv strana považuje za pravdu, je pravda. Skutečnost je třeba vidět jen očima strany. To se budeš muset znovu naučit, Winstone. Pak se uzdravíš. Kolik prstů držím nahoře? 4. A když strana řekne, že 5, kolik to bude? 4. To byl stupeň 60. Kolik prstů, Winstone? 4. Co jiného můžu říct? Kolik? 4. Přestaň s tím. Jak mě můžeš tak mučit? 4. 4. 5. 5. 5. 4. 5. 4. Zastav to, prosím tě. Učení ti jde pomalu, Winstone. Co mám dělat, abych neviděl, co mám před očima? 2 a 2 jsou 4. Někdy, Winstone, je to 5. No někdy 3. Někdy všechno dohromady, musíš se víc snažit. Vrátit se k zdravému rozumu není snadné, doktore. Ještě můžete. Zůstat naživu, než bolest pomine. To bylo jen 65. Kolik prstů, Winstone? 4. Myslím, že 4. Snažím se jich vidět 5. Co bys chtěl? Vidět jich 5? Nebo mě přesvědčit, že jich vidíš 5? Skutečně je vidět. Znovu. Vidím jich celý les, spoustu. Kolik prstů? Nevím, jestli tu bolest nezastavíš. Zabiješ mě 4, 5, 6. To už je lepší. Doktore, nechte ho vyspat. Děkuju. Děkuju, O'Brien. Jsi hodný, dobrý přítel. Protože jsem zastavil bolest? Protože s tebou můžu mluvit. Protože mi rozumíš.
ve stále stejné cele a připoutaný ve stejné poloze. Slyšel, jak na místo za jeho hlavou vlečou nějaký těžký přístroj a vzápětí dvě měkké, vlhké podložky dolehly na jeho spánky. Další bolest. Nový druh bolesti. Víš, kde jsi, Winstone? Na ministerstvu lásky. Proč myslíš, že sem lidi vodíme? Proč jsme sem vzali tebe? Abyste je donutili k přiznání, abyste je potrestali. Ne, to by bylo příliš jednoduché. Jsi tu, abychom tě vyléčili. Nikdo odtud nevyjde nevyléčený. Naše pitomé zločiny nás nezajímají, my se staráme jen o myšlenky. My své nepřátele neničíme, my je měníme. Co se mnou chceš dělat? Především si uvědom, že na tomto místě neexistuje mučednictví. To se neusvědčilo už ve středověku za inkvizice. Ta zabíjela, upalovala své nepřátele, protože se nekáli, nechtěli se vzdát své víry. Přirozeně všechna sláva pak připadla oběti a hanba padla na inkvizitora. Ve 20. století přišli totalitariáni. Němečtí rasisté a ruští komunisté. Ti pronásledovali kacířství ještě krutěji, ale už věděli, že nesmějí produkovat mučedníky. Dříve, než se svými obětmi uspořádali veřejný proces, udolali je týráním, samotou, zničili jejich důstojnost. Ty lidské trosky se pak přiznávali ke všemu. Kydali na sebe hnůj, obvinovali se navzájem, kňučeli o slitování. A přece se za pár let všechno opakovalo a z mrtvých se stali mučedníci. Víš, proč se nám něco takového nemůže stát? Jak bych to mohl vědět? Protože všechna přiznání z nich vytáhli násilím a protože byla nepravdivá. Takové chyby my neděláme. Všechna doznání učiněná zde jsou pravdivá. My nedovolíme mrtvým, aby povstali proti nám. Proto si přestaň myslet, že ti potomstvo dá za pravdu. Nikdo o tobě nikdy neuslyší. Budeš beze zbytku odstraněn, vymazán. Jako bys nikdy neexistoval. Tak proč? Proč tě mučíme, když nezáleží na tom, co řekneš? Ano. Protože jsi kaz ve vzoru, Winstone. Skvrna, která se musí vymazat. A my se nespokojíme s pasivní podřízeností nebo s poslušností na oko. Neničíme kacíře, protože nám odporuje. Obrátíme ho. Zmocníme se jeho myšlení. Převedeme ho na naši stranu, ne vnějškově, ale doopravdy, srdcem i duši. Než ho zabijeme, uděláme z něj jednoho z nás. Nezůstane v něm nic. Jen láska k velkému bratru a lítost nad tím, co spáchá. Myslíš, že jsem fanatik, že to nemyslím doopravdy? Ne, ty věříš každému svému slovu. Nikdo, kdo jednou sešel na cestí, nebude ušetřen. Co se tady s tebou stane, je navždycky. Nikdy už nebudeš schopen lidského citu, lásky, přátelství, odvahy nebo poctivosti. Budeš dutý, vymačkáme tě. A až budeš docela prázdný, naplníme tě sebou. Další fáze. O'Brien, ujišťuji tě, že v mém případě nemusíš. Dívej se mi do očí. Tentokrát to nebude bolet. 3000. Splálo oslepující světlo. Nastal ničivý výbuch, nebo se to aspoň výbuchu podobalo. Jakýsi strašný, bezbolestný úder ho přibil k zemi. Také v jeho hlavě se něco stalo. Jako by mu vybrali kus mozku. Podívej se mi do očí, s kterou zemí je Oceánie ve válce. Nepamatuji se. Oceánie je ve válce s East Asií. Budeš si to teď pamatovat? Ano. Oceánie byla vždycky ve válce s East Asií. Budeš si to pamatovat? Ano. Vidíš mých 5 prstů? Ano. Pro tuto chvíli jsem s tebou spokojen. Teď mi můžeš položit několik otázek, chceš? Jakýchkoliv? Jakýchkoliv beztrestně. Co jste udělali s Julií? Zradila tě, Winstone, okamžitě a beze zbytku. Málo kdo přejde na naši stranu tak rychle dokonalá konverze. Učebnicový případ. Mučili jste jí? Další otázka. Existuje velký bratr? Samozřejmě. Strana existuje a velký bratr je stělesněním strany.
existuje stejně jako já? Ty neexistuješ. Myslím, že existuju. Uvědomuju si vlastní totožnost. Narodil jsem se a zemřu. Mám ruce a nohy. Zaujímám jistý bod v prostoru. Existuje velký bratr v tom smyslu. To je bezvýznamné. Existuje. Zemře velký bratr jednou? Samozřejmě ne. Jak by mohl zemřít? Dál. Co je v místnosti 101? Ty víš, co je v místnosti 101? Každý ví, co je v místnosti 101.